Vítám vás u pořadu Čeští výrobci, který hned v tomto prvním díle představí velmi tradiční českou firmu Thon. Musím se přiznat k tomu, že pro mě osobně je Thon srdeční záležitostí. A tak jsem velmi rád, že celý tento cyklus o českých designových výrobcích zahajujeme právě zde, v Bystřici pod Hostýnem. Já jsem si tady vypůjčil židli Merano, která asi pro většinu smrtelníků je produkt, podle kterého každý pozná, že je to od značky Thon. Je to tak nebo se pletu? Je to nejvíc signifikantní produkt? Nepletete se, je to tak. Dnes je to už celá kolekce, kterou započalo křeslo, patří sem ještě barová židle, lounge křeslo a navrhl je pro nás Alexander Guffler. Já se omlouvám, že jsem do toho hned tak spadnul. Já tady zdravím Anu Handlovou, která má na starosti marketing, je to šéfka marketingu. A jsme v továrnách na ohýbaný nábytek, neboli Thon. Děkujem za pozvání, že jsme mohli přijet. Rádo se stalo, vítejte v hlavním městě ohýbaného nábytku. Děkujem. Jak vlastně, Ano, jste se dostala k této práci, jak dlouho se píše historie vaší práce v Thon? Konkrétně moje historie se píše, začala před 8 lety, ale jako spousta lidí, spousta kolegů tady v továrně, tak ty kořeny jsou hluboko. Konkrétně moje jsem vypátrala někdy v roce 1961, kdy tady na tehdejším oddělení propagace začal pracovat pan Karel Bubílek, což je přízeň z matčiné strany a on měl tehdy na starosti vlastně veškerou vizuální propagaci Thonu, takže nějaké geny tam asi zůstaly. To už je dlouho. Vy se Ano spíš takhle v marketingu považujete za kreativce, analytika nebo člověka, který v sobě má obé? Jak to máte? Jsem člověk, který rád hledá příběhy a někdy ty příběhy najde tak, že zavře oči, představí si a někdy naopak ty oči otevře a hledá je v číslech. Takže ano, je to kombinace obého. Super. Tak díky moc a jdeme se tady u vás kouknout. Pojďte dál. Já bych se rád vrátil k onomu signifikantnímu produktu, což byla židle Merano. Autora už známe a mě by zajímalo, v jakém historickém kontextu vlastně ta židle vznikala, jaká je její jako historie. Za židlí Merano úplně prapůvodně stojí křeslo od tedy Alexandra Gufflera, kterého objevil tehdejší art director Thonu Tom Kelly na soutěži talentů německé výstavě IMM Cologne, kdy on vystavoval a už tehdy během té výstavy se na to křeslo, protože Alex je opravdu známý, hodně specifický s tím, že když už někde nějaký produkt nabízí, tak už ho má připravený opravdu jako dokonalý prototyp. Takže když kolegové z výroby, technologové viděli, že to křeslo je už víceméně připravené pro výrobu, tak my jsme byli docela operativní v tom ho potom zavést. No a byl to takový jeden z prvních impulzů nové éry Thonu. Předtím ještě nutno zmínit kolekci Stockholm a Matse Johansna, která byla vlastně úplně tím prvním designovým produktem, který Thon tenkrát uvedl. Takže se dá říct, že tahle kolekce byla taková startovní, když to řeknu, v porevoluční historii, která vlastně dala vědět celému světu, že značka Thon se bude ubírat tímto směrem? Je to tak. Určitě všichni znají firmu Thon, není potřeba nějak zásadně představovat, čím se zabývá, ale když byste měla říct jednu vyloženě jako základní esenci, která dává Thonu ten hlavní smysl, nebo v čím se jeho produkty nebo produkty firmy nějak vyznačují, co by to bylo? Hlavní esence značky bych definovala jako lidi. Vlastně je to ten ohromný podíl té ruční práce a znalostí, které si tady po generace předávají. Takže to je určitě velké specifikum té značky. A pak samozřejmě je to řemeslo práce se dřevem. Takže je to kombinace tady těchto dvou věcí.
Když jste se toho dotkla, že ta esence to jsou zaměstnanci, zkuste jako představit firmu TON ve smyslu, jak velký podnik to je, jaká tady funguje vlastně personální struktura i po stránce toho, co jste si schopni všechno obstarat in-house, když to tak řeknu, a co ne případně. Společnost TON má okolo 600 zaměstnanců a specifikum naší firmy je v tom, že si vlastně děláme víceméně všechno. Do společnosti přijedou dřevěné hranolky, vyjede hotová zabalená židle. Ale není to jenom ten technologický vývoj nebo práce, jsou to i veškeré činnosti okolo, to znamená prototypování, marketing, administrativní činnosti, zkrátka všechno se děje tady pod naší střechou. Což určitě i v dnešní době korony, jak teďka ukázala, tak je obrovský benefit v tom, že my opravdu nejsme závislí na tom, aby nám dodali od někud něco, že většinu těch věcí si opravdu obstaráváme sami. Že když se vytvoří problém, tak je ale pořád in-house. Ano, a naopak ano, se dá i mnoha problémů vlastně předejít. Ano, přesně prostě tak. Rozumím. Díky tomu si dokážeme vlastně kontrolovat kvalitu, proto ta kvalita je opravdu na vysoké úrovni těch výrobků. Prochází několika stupní kontrol, jak jsem si asi všimli ve výrobním procesu. Takže to je určitě jeden taky z těch benefitů. My vlastně, než jsme započali tady tento rozhovor, tak my jsme procházeli celou výrobu. Pro mě je teda opravdu neskutečný jako poznání, kolik rukou přijde s každým produktem jako do kontaktu. Ale když byste měla říct takový jako běžný pracovní postup od toho začátku po ten konec pro nějaký jeden vzorek produktu, když to tak řeknu, velice stručně, jak by ten proces probíhal? Tak sedíme na lunch křeslu chips, tak vezmeme nějaký ohýbaný produkt. Tak naskladní se dřevěné hranulky, které jsou zhruba 3 měsíce ve skladu, kde se průběžně hlídá procento vlhkosti uvnitř, protože pro každý typ ohybu potřebujete jiný typ vlhkosti. Takže v létě se kropí třeba vodou, zimě naopak dosuší v sušících komorách. Potom přijde na opracování, kde získají tady ten profil kulatý. Následně jednoduše řečeno ohýbání, ale samozřejmě je to jeden z těch nejnáročnějších procesů ve firmě vůbec. Kolegové pracují na těch pozicích více než 10, většinou 20 a více let. Je to opravdu řemeslo, když bych to připodobnila vyloženě ke sklářům, že fakt jako musí mít nejenom sílu, ale zároveň i cit v ruce a ty znalosti, jako kdy na to dřevo už vlastně může vytáhnout té pece. Samozřejmě jsou tady nějaké postupy, které dodržují, ale je to hodně o tom, jak citu. Už to mají navnímané. Pak dále jde na opracování povrchu, kde už opět nastupují třeba i nějaké stroje, ale spousta činností se ještě třeba dodělává ručně, dobrušuje. Nahoře máme moření, lakování, olejování a případně dokončení včalouněním. Záleží, co si zákazník samozřejmě zvolí, protože to naše portfolio je opravdu široké a variant, co jsme schopni pro zákazníka dodat, je opravdu nespočet, protože kromě toho, co my nabízíme ve vlastních vzornicích, tak si může dostat vlastní látku zákazníka. Může si vybrat vlastně, pokud se dokončení v pigmentu, i vlastně jakoukoliv barvu ze vzorníků. Takže tady dokážeme opravdu cokoliv. Když to vezmeme úplně od začátku, kdy a za jakých okolností vlastně dřevovýroba tady na místě, kde teď sedíme, v Bystřici pod Hostýnem vznikla? V roce 2021 je to 160 let od doby, kdy tady vlastně se rozběhla v Bystřici pod Hostýnem továrna na ohýbaný nábytek. Založili tady tenkrát Michal Tonet, který si toto místo rozhodně nevybral náhodou, protože kromě toho, že to byl geniální vynálezce, tak to byl i velice zdatný obchodník a marketér. Takže on si spočítal, že ve Vídni by ho vyšlo dráž stavět nějaké fabriky, takže on, když rozjížděl ten biznis se svými syny, tak se rozhodl je stavět na Moravě. První z nich postavil v Koryčanech, tam už nefunguje, bylo to o 2 roky dříve než tady v Bystřici. A druhá továrna vznikla poměrně nedaleko, tady na tomto místě, o 2 roky později, tedy 1861.
A bylo to kvůli tomu, že v okolí bylo dostatek bukových lesů, takže surovinu měl opravdu, řekněme, pod nosem. A také levnější pracovní síla, než by ho stála samozřejmě okolo Vídně. A taky dobrý logistický point vůbec, co se týče transportu. Mm-hmm. Jaké historické okamžiky vlastně budovaly firmu Thon, respektive tvořily současný stav, když tak řeknu? Ta historie tohoto místa je opravdu spletitá a stála by buď na celovečerní firmu nebo vydání knihy. Jedna z konec konců letos vzniká právě k tomu výročí 160 let. A první z těch milníků je určitě rok 1924, kdy se po první světové válce spojili tehdejší konkurenti Thonet, Kohn a Mundus a vznikl koncern Thonet Mundus, který fungoval právě až do druhé světové války, kdy tady tato fabrika přišla pod správce říšského protektora. No a po druhé světové válce samozřejmě bylo znárodnění a byly přetrhány vlastně veškeré vazby na tehdejší struktury a rodinu Thonetu. A později došlo v roce 1953 i na přejmenování právě na ten název, jak už máme dnes všichni zafixovaní, což je Thon. Je to zkrátka slov továrny na ohýbaný nábytek. No a potom po revoluci se v roce 1924 stává z Thonu akciová společnost. Já si osobně myslím, že každý úspěch má za sebou jako daleko více neúspěchů. Když byste mohla říct nějaké slepé uličky, které třeba v té porevoluční historii proběhly. To porevoluční období bylo pro kolegy tehdy určitě hodně náročné, protože se vlastně otevřel trh, otevřely se možnosti, na které se společnost tehdy musela adaptovat. Takže vznikala spousta produktů, které už třeba dnes v portfoliu nemáme. Jednou z nich určitě stojí za zmínku i řada Thonster, která byla konceptem tehdejšího art direktora Toma Kellyho, kdy se kombinoval právě nábytek dřevěný s kovovými podnožemi, což se ukázalo být jako slepá cesta. Opravdu Thon je dřevo jako takové a už se nechystáme ho ani s něčím jiným kombinovat. Dokázala byste identifikovat nějaká vodítka, která mohou zaručit firmě úspěch? Obecně samozřejmě, na to není nějaký patent, ale něco, bez čeho si nedokážete představit úspěšnou firmu? Bez lidí, kteří ji opravdu věří. A kteří prostě ji dávají kus sebe, protože ono se to pak promítne nejenom do toho produktu, ale i do pocitu z té značky. Ti lidé jsou vlastně i zodpovědní možná vůči těm generacím a pořád vždycky hledají vlastně cestu. A tím, že ten i management, který tady je, vlastně dokáže vnímat ten svět venku, ale i uvnitř, protože fakt tady třeba i pracuje dlouho, pan generální tady nastupoval taky za svých vlastně mladých let a dodnes ho tady vlastně denně můžete potkat, tak vždycky se snaží najít cestu, jak. A po tom roce 2008, po té hospodářské krizi, kdy se rozhodovalo, jestli továrna zůstane nějakým no-nameovým výrobcem, pro dodavatelem, pro kohokoliv jiného, nebo bude budovat značku, a rozhodlo se právě pro tu druhou variantu. A teď se ukazuje, že to byla dobrá volba, dobrá myšlenka. Vydat se vlastně tou cestou, že byť velký podnik vyrábí nábytek, že vlastně vsadíte všechno na jednu kartu, že budete vlastně vyrábět produkty, které daleko přesahují jako hodnotou běžný spotřební produkt. Přesně tak. A kvalita nad kvantitu, to je jedna z vlastně z myšlenek, kterou tady jako máme. A je to vlastně i náš koncept udržitelnosti. Protože když tady vyrobíte produkt, který si budete moct předávat po generace i dál, a my v současné době nabízíme, ale ještě na této variantě budeme i do budoucna více pracovat, že budeme nabízet možnost opravy vlastně těch starých produktů. Udržitelnost. Jo, přesně tak, že není to jenom nějaký greenwashing, ale vlastně využít to, co tady máme a to, co vlastně funguje už dlouhodobě a překlopit to
vlastně i s touhle myšlenkou dál. Dá se říct, jak je vlastně jako obecně těžké uspět na tuzemském trhu vlastně s takto jako kvalitními designovými produkty? Dá se vlastně oddělit to myšlení zákazníka v Čechách a v zahraničí? Ty trhy jsou opravdu specifické. Zas na druhou stranu ne zase až tak. Je to většinou i o vkusu těch samotných zákazníků. Mm-hmm. Ale jsou trhy, které opravdu jsou specifické. V Česku si bych řekla, že to je tak půl na půl, že tady opravdu třeba kolekci Merano můžete potkat ve spoustě podniků i domácností, což je krásné. A klasiku Jak by smet. Vlastně přemýšlím, který produkt z porevolučního období nám zůstal a je to jeden taky z velice oblíbených, je to židle Ironika. Dnes patří jedním z oblíbených produktů a právě bylo docela zajímavý i její příběh po revoluci, protože oni přemýšleli, že z portfolia vyřadí. Ale rozhodl právě Tom Kelly tehdy, že ji zkusíme nafotit v různých barevných variantách. A vlastně tady tato myšlenka zabrala. A ten produkt vlastně ožil a dnes patří opravdu taky k bestsellerům, které máme. Když to teď vezmu obecně stran toho zákazníka, jak velká je vaše prodejní síť v Čechách a vlastně i v zahraničí? A do jaké míry funguje ten osobní kontakt mezi prodejcem, potažmo i výrobcem v vašem případě, a tím cílovým zákazníkem? Jestli si vedete představit, že by vůbec ten prodej mohl být i čistě online, bez toho fyzického kontaktu? Myslím si, že situace po koronaviru tohle hodně změní, zamíchá kartama, nicméně ten fyzický kontakt věříme, že je stále důležitý. Možná někteří zákazníci budou víc preferovat třeba produkt, který notoricky znají, že už ho někde viděli, někdo jim ho doporučil, což se často stává, nejenom v tuzemsku, ale i v zahraničí. Ale pořád věříme, že přijdou i na tu prodejnu, ale už třeba nepřijdou pětkrát, jak se to děje teď, že přijde jednou se podívat, pak si veme jednu rodinu, pak přijde třeba s kolegy z práce se podívat na prodejnu. Ale už přijde jenom jednou, že si všechny informace pozbírá dopředu a přijde si svou volbu opravdu ověřit. Ale fotka určitě neprodá tak dokonale to, že si na ten produkt opravdu šáhnete, uvidíte, jak je dokončený. To musím potvrdit, já jsem takový hodně kontaktní, takže potřebuji cítit vlastně jako strukturu toho dřeva. To jsem přesně vždy. Tak. A ta prodejní síť, jak je velká v Čechách a v zahraničí, kam až dosahují chapadla tonu? Tak my říkáme, že dodáváme do zhruba 60 zemí po celém světě. A v Česku máme vlastní prodejní síť v prodejen, pak ještě ji máme i v okolních státech okolo České republiky. Dceřinou společnost máme také ve Velké Británii, kde taky budeme rozšiřovat nějaké aktivity. A v dalších zemích světa fungujeme pomocí autorizovaných partnerů, dealerů a tak dále. Jak pociťujete vlastně dopady pandemie za uplynulých 12 měsíců? Dneska už je to skoro vlastně rok, co to k nám poprvé přišlo. Tak naším velkým odběratelem byl a stále samozřejmě i je segment horeka. Takže ale tady opravdu nastaly veliké změny. Nicméně právě v období toho covidu k nám hodně přivádí koncové zákazníky, což jsme velice rádi. Samozřejmě to sebou mě přináší i spoustu dalších aktivit, které tomu musíme interně uspůsobit. Takže je to přece jenom trošku jiný specifičtější druh klienta. A dokázala byste říct nějaké i kladné stránky, které ta vlastně jako pandemie přinesla? Určitě jsme rádi za možnost se vlastně zastavit v tom kolotoči, který během toho roku běžně máme, že jezdíme od veletrhu k veletrhu. A od klientovi ke klientovi, že vlastně jsme dostali možnost zrevidovat, jestli to, co jsme během těch let měli zažitý jako standard a nezbytnost, vlastně je tou nezbytností, je tím standardem. Pomohlo nám to hledat jiné cesty a vlastně se zamýšlet nad tím, jakou strategii jít dále do budoucna. Nebo jestli to, co děláme, opravdu dává smysl. Jak situace vlastně ovlivnila chod firmy
Bylo to hodně náročné období, protože nikdo vlastně, jak jste už řekl, nevěděl, co může čekat, v jakém časovém horizontu. Ale opět to ukázalo to obrovské nadšení těch lidí, vlastně kolegů, kteří tady jsme, ať už opravdu administrativní pracovníci, ale i lidé z výroby, že se semkli a hledali způsoby, jak se třeba zastupovat, nebo jak naopak by ty zakázky fakt jakože odcházely včas. Takže my to naopak bereme opět jako benefit, nebo ukázalo to na kladnou stránku, a to je ta lidská nátura, kterou v sobě tady ty lidi mají, tu vášeň pro tu značku. A poslední otázka tady na tomto místě. Změnilo se nějak za uplynulých 12 měsíců jakoby myšlení firmy do té míry, že to ovlivní napřímo další kroky a další třeba jako směřování firmy do budoucna? Myslím si, že ano. A asi bych to nerozváděla zatím. Se, Aničko, přesunuli tady na místo, kde to vlastně všechno začíná. Sklad hranolů, hranolků neboli hranolkárna. Jaké jsou nedávné úspěchy firmy Thon, nějaké modernizace, ocenění nebo něco podobného? I navzdory covidu neustále probíhají nějaké inovace, renovace a investice do výroby vůbec, což spolkne obrovské množství prostředků. A určitě je to i rozšiřování značky do zahraničí, nějaké dceřiné společnosti, takže činíme se. Vy jste nedávno uvedli novinku na trh. Řekněte nám, jaká to je a co jí předcházelo vlastně téhle novince. Je to kolekce s názvem POV, což znamená Point of View, tedy úhel pohledu. Spolupracovali jsme na ní s designérským studiem Kaškaš, jsou Němci, německé studio. A vlastně myšlenkou bylo vytvořit kolekci, která sedne ať už těm novým produktům, ale i právě té klasice, kterou v portfoliu máme, a je to opravdu hodně široká kolekce. Zahrnuje téměř 70 různých variant, které si můžete poskládat. A název získala od toho, že z každého úhlu pohledu ta podnož vypadá trošku jinak. Když se takhle, Aničko, spolu povídáme, tak já se neubráním takovému osobnějšímu dotazu, jestli v rámci práce už jako mnoha leté tady v Thonu jste si měla možnost splnit některý váš jako osobní sen. Ten hlavní jsem si už splnila. A to je sen, že pracuju pro značku, které můžu 100% věřit, protože v té oblasti marketingu, třeba zrovna když pracujete třeba v nějaké agentuře, může se stát, že propagujete výrobek, kterým vlastně vnitřně vůbec nesouhlasíte. A tady je produkt, kterému já 100% věřím a i vlastně celé té firmě. Ještě naprosto zásadní otázka tohoto celého rozhovoru. Je jich teda přesně 5 a poprosím vás o rychlou odpověď. Dobře, pojďme. Dub nebo buk? Buk, protože kdyby nebyl buk, tak tady není vůbec žádná továrna o neohýbaný nábytek. Koule nebo kostka? Koule. Černá nebo bílá? Černá. Dřevo nebo kov? Dřevo. Pana nebo orel? Pana. Děkuju moc. Děkuju, že jsme tady mohli s vámi strávit krásný den. Já taky moc děkuju za návštěvu a budeme se zase těšit. Projekt Čeští výrobci se soustředí na české průmyslové firmy, které vytvářejí hodnotné designové produkty. Pokud jste firma, která splňuje tyto základní atributy, budeme rádi, když se do projektu také zapojíte. Zároveň doporučuji navštívit náš kanál, kde se vám postupně odprezentují všichni výrobci, a také navštivte náš web, kde bude ucelená prezentace každého z nich. Příště se těším na viděnou.